Jakkoliv to může znít nepravděpodobně a divně, i taková barva ve spreji může splňovat moderní požadavky na ochranu zdraví, uživatelské přívětivosti a životního prostředí. A tyto lesnické značkovací spreje jsme dnes použili k zábavě malých sprejerů v kyjovském městském parku. Mezi stromy jsme napnuli strečovou fólii na grafity, kterou jsme dostali jako sponzorský dar od firmy Vetropack Moravia Glass. Děti sice označkovali také sebe, ale sprejerské odpoledne si náramně užili. Je lepší než vlastní věda. Sprejování nás moc baví. Můj knebel ruce. To bylo moje oranžové. Až budu velká, tak budu sprejovat.